Zdravíme vás po letní pauze na kanálu allstarscollections.com sponzorovaný stránkama www.blackstars.cz a vítejte u nového prvního breaku sezóny 2016-2017. Budou to samolepky FIFA 365 2017 od Panini. Tak, zdravíme spolu, koukneme na box, jak to vypadá. Originál pečeť prostě musí být na každém boxíku. Tak. Tady ten box je určený pro Česko, Slovensko, Mauricio, Řecko a Jižní Afriku. Zvláštní, tak prvně se do toho pustíme. Balíčky vypadají takhle, zlatý jsou krásný, oproti loňskému roku jsou menší trošku, i samolepky jsou menší, ty byly původně ve stejné velikosti jako karty klasický, sběratelský, teď jsou, se vrátili k takovýhle velikosti. Tak. Kromě klasických týmů přibyly, respektive byly vyměněny týmy z Anglie. Z Anglie je letos pouze Leicester City, jako mistr loňskej. Jinak tam je Standard Lutych, Legia Varšava a klasický jihoamerický týmy Leicester City. Znak. Co se týče českých a slovenských hráčů, tak v podstatě je tam Adam Hloušek z Legie Varšava, Marek Suchý a Tomáš Vaclík z FC Bazilej. A pak tam je, teď mi to vypadlo, ještě jeden slovenský hráč, doufám, že nenarazíme tady v tom breaku. Insertní samolepky Luis Suárez. Tak, tuhle tu novinku, co se týče týmových samolepek, Panini přineslo samolepek z Eura, což vlastně není pouze znak. Nýbrž je i takový zlatá kartička, samolepka. Je to prostě team badge. Jsou tam hráči v bublině vyfocení pohromadě. Tak, stejně jako dvojsamolepku, takovouhle tenkou navýšku si přenesli z Eura do FIFA 365. Tak. Samozřejmě 365 nevyšly jenom samolepky, vyšly i kartičky, který budou vycházet v těchto dnech, respektive už vyšly v pondělí, my je budeme mít na Black Stars od pátku. V pátek taky vystavíme break. Co nás čeká v letošní sezóně? Určitě nás teda čeká, jak už jsem říkal, karty FIFA 365 od Adrenaline XL od Panini. Dále klasika německá Bundesliga, hodně se těšíme na Premier League, protože tam jsou dvě hlavní lákadla, Paul Pogba a Zlatan Ibrahimovic v týmu Red Devils, respektive Manchester United. To bude jediná série, kdy teď těm dvou borcům vyjdou karty, což je trošku škoda, protože Manchester United hraje pouze Evropskou ligu a tam zatím karty nevychází. Dál se trošku budeme věnovat i hokejovým kartám, jako jsem to sliboval loni, nicméně na to s kolegou vůbec neměli čas. Letos vám slibujeme, že se na to najdem. Hned následující break by měl být break ryze českej s hráčema pouze z reprezentace hokejový. To je velice hezký break. Bude to velice hezký break, tak. Zapomněl jsem, omlouvám se, na Martina Škotela, který je za Fenerbahče. Tak, a to jsou čtyři hráči, který v podstatě jako jediní jsou československý legie. Tak, Team Match AC Milan.
album je stejně velký. Trošku mě mrzí, že oproti loňskému roku, kdy vlastně byly dodatkové samolepky týmu Viktorie Plzeň a Slovanu Bratislava, tam v podstatě žádná takováhle akce vůbec není. V podstatě tam není vůbec nic, žádná podpora prodejní od Profixu. Možná přijdou nějakou soutěží. Nicméně, tak samolepka číslo jedna. Myslím, že to je samolepka číslo jedna. Tak ano, číslo jednička, takhle FIFA 365. Paráda. Tak, mohl bych tady rozbalovat dál, ale zbytečně byste koukali furt dokola na balíčky. Tohle to nejsou fotbalové karty nebo hokejové karty, kde můžeme čekat nějaký box hit. Takže já se s váma tímhletím balíčkem rozloučím. Balíčky už visej na stránkách blackstars.cz, kde si je můžete koupit. Máme akci po Praze ke koupenému boxíku, album zdarma. Máme je tam za super zaváděcí cenu, jenom v omezeném množství, takže uvidíte, jestli na vás ještě zbyde. Nicméně, pokud scháníte jednotlivé samolepky, buď napište do komentářů, nebo klasicky na Facebooku, posílejte seznam přes mail. Takže my se na vás budeme těšit a u dalšího videa. Mějte se, čau, ahoj.